Ahoj lidi, vítám vás u dalšího dílu a v dnešním díle se podíváme na to, jak se dá jednoduše nažehlit nábytková hrana. Je potřeba zmínit to, jak vlastně poznáte nábytkovou nažehlovací hranu. Nažehlovací hranu poznáte úplně jednoduše a to tak, že ona je v podstatě papírová. Že ji takhle normálně zlomíte a klidně ji takhle můžete utrhnout. ABS hranu, ať už půl milimetrovou nebo dvou milimetrovou, rozhodně takhle nezlomíte a vůbec už ji takhle neutrhnete. A v drtí většině případů na sobě nemá lepidlo. Tahle ta má na sobě nanesený i lepidlo. Když si takovouhle hranu budete koupit někam do hobby marketu nebo někam, tak tam ji poznáte, takže ona je prostě jednoduše popsaná. Jo, je na ní vždycky napsáno nábytková hrana s lepidlem, nažehlení, nažehlovací, blablabla. Jo. A bez hrany a takovéhle věci většinou v takovýchto obchodách nekoupíte. Ty se kupují ve specializovaných vlastně prodejnách. Ale o ABSkách si povíme někdy jindy. Pojďte se mrknout, jak se dá takováhle hrana nažehlit. Tak nažehlení nábytkový hrany, nažehlovací, úplně jednoduchá věc. Mám tady hranku, takže naměřím si. Nechám si zhruba centiáček na každé straně plus minus přesah. Zalomím, jo. Pro jistotu si to vždycky ještě zkontrolujte, jestli fakt to máte v dobrý dílce. Já jsem jednou takhle žehlil a pak jsem zjistil, bum, tady mi prostě kus byl, nechápu. Chyběl teda, nezbyl. Tak nasadíme. Mám tady rozžavenou žehličku na max. A jdeme nažehlovat. Úplně jednoduše, přimáčknu si takhle tu hranku, o kus dál, než budu nasazovat tu žehličku. Palcem a prostředníčkem si ji chytím takhle, abych měl vlastně přesah té hrany na každé straně. Ta hrana je nějakých 22 mm tlustá, nebo vlastně široká. A budeme to lepit na 16 lamino, to znamená, že plus minus 3 mm na každé straně. Jo, nasadíme a jedem. Furt touhle s tou rukou. Tou levou, no pokud jste leváci, tak pravou, si hlídejte tu hranku, abyste tam měli vždycky ten přesah. Tak ty konečky takhle trošku nakloním tu žehličku pěkně. Tak ještě to párkrát takhle přejedu. Super, se mi tady zasekává kabel. Je potřeba zmínit, že pokud budete nažehlovat bílou nebo hodně světlou nějakou hranu bez dekoru, tak je potřeba, abyste vlastně pod tou žehličkou měli papír. Nějaký obyčejný bílej papír. Je to potřeba z toho důvodu, že ty hrany, které nemají na sobě ten dekor, možná, že i ty, co ho mají na sobě, já nevím, já jsem to nikdy nepozoroval, ale tyhle ty bílé a světlé hrany bez dekoru vlivem toho tepla žloutnou. Jo, a ten papír vlastně zabrání tomu, že nezežloutnou. Tak mám to nalepený, vemu si tady prkínko, kterým to ještě takhle přitlačím. Zase takhle na těch rozích trošičku to nakloním. Jo, radši několikrát to přejedu, než aby se mi to potom někde odklíplo. Takhle si to můžu ještě vyzkoušet. Že ta hrana takzvaně nikde nezvoní a že je teda nachystaná. Tak teďka ji oříznu, tu hranu. Nebo už je to seříznu. Je důležitý tu planžetu po celou dobu držet jakoby v tomhletom, jakoby, jak bych to řekl, směru. Když ji nakloníte, tak si do toho říznete, jak ji nakloníte dolů, tak si se říznete prostě tu hranu. A všechno prodávají nějaký udělátka. Na tohleto ořezání je taková kostička, která má taky takovýhle podobný planžety na každé straně. Vy to na to nasadíte, zmáčknete to a jednoduše to projedete.
Já ji nemám, protože ty hrany prostě nějak extra jako je na žehlu, to už opravdu je nouzovka, jo. V dnešní době už se používají spíš právě ty ABS hrany, než tyhle ty nažehlovačky. Takže tohle je opravdu jako nouzové řešení, jo. Pro někoho doma asi, pokud bude vyrábět nějaký nábytek, je to to nejlepší řešení, než prostě si schánět nějaký volepovač na ABSky, nebo to prostě vozit někam na CNCčko, aby vám to tam volepili. Jo, stejně tak se dělají na konce tohohle toho, se dělají taky takovej stroječek, kde se to nasadí, tady se to zmáčkne a on to pěkně ustřihne podle toho. Já k tomu používám nůžky na plech, jo, touhletou vždycky, touhletou plochou si to dorazím k tomu a jednoduše to prostě ucvaknu. Ten přesah, který mi tady vznikne, já jednoduše prostě takhle zbrousím koleníčkem. Je důležitý, aby ten pilník byl takhle připláclej k této hraně. Jo, nedělejte nikdy, pokud tu hranu je první, kterou volepujete, tak nedělejte tuhle tu fazetku. Tu fazetku už můžete potom dělat na té hraně, kterou budete lepit z této strany a už tady jednu hranu máte nalepenou. Tak pak opravdu jenom zlehonka fazetkou, jo, to můžete udělat a teda zlehonka, co to plácám, zlehonka pilníkem, udělat takovou jemňonkou fazetku. Tak to samý si udělám na druhé straně. Jo, tady mám takovej drobný přesah, ale to vůbec nevadí. Zase to vemu takhle to. Ta hrana je hezky rovná. Na tu skrtínka si tady vemu brusný papír. Nějaký jemňonký, jo, nedělejte to nějakou 80. Nejlepší je opravdu třeba nějaká 120 nebo 180, nějaký fakt jemnej ten papír. No, pokud byste to dělali nějakou 80, tak si tu hranku úplně zbytečně jako zničíte. Tak. Jo, a pod mírným sklonem to prostě jednoduše. Jednoduše prostě. No a je to. Jo, takže takhle vypadá ta hrana. Já vám ji ještě ukážu zblízka. Mi věříte, že to je fakt hezký, hladký. Jo, je to hladký pěkně. Je potřeba to tím brusým papírem zbrousit tak, aby to nebylo ostrý. Jo, aby to bylo takový hladionký jenom. Tak to je z dnešního dílu všechno. Pokud se vám video aspoň trochu líbilo, budu rád za like, za odběr, za koment a v příštím díle. Čau.